Boháč a chudák. Byli dva bratři, jeden velmi bohatý, druhý velmi chudý. Jednou hlídal chudý svému bohatému bratru snopy na poli a seděl pod kupkou. Spatřil bílou ženu, sbírala klasy, ještě zůstaly na záhonech a zastrkávala do kupek. Když pak až k němu došla, chytil ji za ruku a tázal se jí, co je zač a co tu dělá. Já jsem tvého bratra štěstí a sbírám ztracené klásky, aby měl víc pšenice. A prosím tě, kde pak je moje štěstí? otázal se chudý. Na východě, řekla bílá žena a zmizela. I umínil si chudý, že půjde do světa hledat svého štěstí. A když jednou z rána už odcházel z domova, nenadále vyskočila ze zápeci bída a plakala i prosila, aby ji vzal taky sebou. Oj, moje milá, řekl chudák, jsi velmi slabá a cesta daleká, nedošla bys, ale mám tu prázdnou lahvičku, umenši se, vlez do ní a já tě ponesu. Bída vlezla do lahvičky a on nemeškaje, zandal ji zátkou a dobře zavázal. Potom na cestě, když přišel k jedné bažině, vyndal lahvičku a vstrčil ji do bahna a tak se Bídy zprostil. Po některém čase přišel do velikého města, a nějaký pán vzal ho do služby, aby mu kopal sklep. Platu žádného ti nedám, řekl, ale co kopa je najdeš, bude tvé. Když tak nějaký čas kopal, našel hroudu zlata. Dle umluvy náležela jemu, ale on dal přece polovici pánovi a kopal dále. Konečně přišel na železné dveře a když je otevřel, byl tu podzemní sklep a v něm nesmírné bohatství tu slyší z jedné skříně ve sklepě hlas otevři pane můj otevři i pozdvihl víko a ze skříně vyskočila krásná pana celá bílá poklonila se mu a řekla jsem tvoje štěstí jehož si tak dlouho hledal od nynějška budu s tebou a s tvou rodinou na to zmizela On pak o to své bohatství opět se podělil se svým bývalým pánem i zůstal mimo to nesmírným boháčem a jmění jeho den ode dne se množilo. Nikdy však nezapomněl na svou nouzi. Jednoho dne, procházeje se po městě, potkal svého bratra, jenž jsem přišel za svým obchodem. I vzal ho sebou domů a vypravoval mu obšírně všechny příhody své. Jak viděl jeho štěstí na poli lásky sbírat, jak a kde se své bídy zprostil a jiné věci. Hostil ho u sebe po několik dní a potom mu dal na cestu mnoho peněz a ženě i dětem jeho mnoho darů. I rozloučil se s ním bratrsky. Ale bratr jeho byl neupřímný a záviděl mu jeho štěstí. Ubíra je se domů, neustále přemýšlel, jak by na bratra svého mohl za zbídu poslat. A když přijal k tomu místu, kde bratr jeho lahvičku v bahně pochoval, Hledal, dlouho hledal, až ji zase našel a hned otevřel. V okamžení vyskočila bída ven a před očima jemu rostouc začala kolem něho radostně skákat a objavši ho, líbala a děkovala mu, že ji z vězení vysvobodil. A za to vděčná budu tobě i tvé rodině až do smrti a nikdy vás již neopustím. Darmo se závisník vymlouval, darmo ji posílal k prvnějšímu pánu nikterak nemohl již bídy z krku pozbít, ani prodat, ani darovat, ani zakopat, ani utopit. Neustále mu byla v patách. Zboží, které si domů vezl, pobrali mu na cestě loupežníci. Dostav se domů žebrotou, nalezl místo svého stavení hromadu popela a spole mu zatím úrodu všecku pobrala voda. A tak nezůstalo závistivému boháči nic než toliko bída.